Mě se to hodně zamlouvá tady ta vlastně, že se můžou prezentovat vlastně všechny ty sportovní kluby. Já si myslím, že jsem od někud jinud neznal, takže tady tohle se mi jako líbí na Pardubicích. Kolikrát zjistím, že kolik co tady je za sportu a vlastně už se nikdo nemůže vymlouvat na to, že o něčem neví, že tady vlastně stačí jeden den si vybrat a může si projít vlastně jakýkoliv dítě a vyzkoušet si jakýkoliv sport, což asi taková možnost normálně není, normálně takhle ve městě, že je taková nějaká ta všestrannost, že já jsem třeba taky před basketbalem, chodil jsem do takových míčových her asi 3 roky, takže co tam je, nějaká veverka, nebo já nevím co. Mio, sedni si. A potom to přešlo víceméně na ten basket, u kterého jsem zůstal, ale vyzkoušel jsem si víceméně víc sportu, takže myslím, že takhle by to mělo být optimální pro ty děti, aby ten sport měli rádi a chodili tam rádi, našli si tam kamarády a takhle asi ideálně je k tomu přivést a udržet je u toho sportu. V srpnu za sportem do Pardubic.